Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z hry Mašinky. A my si zase hrát s vláčkama chvilku. Pojďme si odpočnout od těch ještěrů a Skavenů a vesmírných bitev ve Stellaris. A prostě si budeme hrát s vláčky. Vláčky, krásné mašinky. A my máme tady, co máme. My zde máme postavený takovýhle nádraží, který vede z Hodonína, já si jenom přepnu na tuhle mapu, protože je taková přehlednější. Ale to je sice hezký tohle, já jsem zjistil, jsem to chvilku hrál, ale tohle je sice strašně krásný, ale stejně člověk nejvíc času stráví v tomhle pohledu klasickým, ale nějaký OpenTTD a tak dále, a nebo Roller Coaster Tycoon, a je to prostě daleko praktičtější. No. No, tak, chvilku jsem to hrál, trošku jsem něco pochopil, trošku jenom, se to nebudeme přehánět s tím chápáním. A máme tady jednak takovýhle jako úkoly, tohle je úkol, který nás posune v nějaký další, jakoby do dalšího věku, do další doby, respektive nám to umožní kupovat modernější mašinky, modernější lokomotivy a vagóny a takovýhle další ptákovinky. A na to potřebujeme 100, řekněme, prostě prken a 100 uhlí, jo? Respektive jakoby zpracovaných prken zpracovaného uhlí, protože prkna vyrábíme tím, to vyrábíme tady, myslím, že jasně, nebylo úplně chytrý to udělat tady, ale budíš, že z lesa vezeme klády do téhle pily a z toho udělá prkna. Prkna pak odvezeme do výrobny nářadí. A ve výrobně nářadí udělají ze 3 prken jedno to zpracované nějaký asi něco. A to samý pak z uhlí. Uhlí se těží tady z dolu, respektive tady uděláme nádraží, z toho povede trať k nádraží sem. Je to taky jednoduchý víceméně. Ta nejsložitější část pak spočívá v tomto tak nějak jako úhledně a prakticky a inteligentně seřadit tak, aby se to moc příliš jako nějak nekřížilo, nebylo a neměli jste v tom brajgl. Už se mi párkrát stalo, že se mi, protože jsem bojoval s návěstidly, nabourali vlaky a ten vlak, jakmile se srazejí, tak prostě začnou hořet a pak zmizejí. Takže jakoby není možný z nich ani nic jako dostat. Ani nevíte, jako jestli ty lidi, kteří tam jeli, těch třeba, mě tam jelo 70 lidí, tak jestli jako umřeli, nebo co. To by bylo dobrý to ještě trošku vylepšit a la SimCity 2000, jak to bývávalo, kdy vám chodili, jakoby, nebo každý měsíc se objevily ty noviny. Jo, kdy tam byly prostě zpráva, starosta dělá tohle a tamto, a ve městě se děje to a to a tak dále, a tak dále. To bylo strašně super, to mě bavilo. A tady si myslím, že by to taky bylo třeba fajn, že se vám srazí vlaky a jako jo, bude to pak otravný a všechno, ale srazí se vám vlaky, tak vám to pak napíše srážka vlaků u Ústí nad Labem, stála život 36 cestujících, že jo, a blablabla. To jaký nebyl špatný. Dobře, no, my potřebujeme samozřejmě cílem jakoby si vylepšit se nějak nebo dostat se někam dál v té hře, takže to raný období páry, tady tenhle úkol budeme muset splnit, potřebujeme na to tohle a tohle. No, tohle už stavíme, už tady máme našetřeno 26 těch prken, takže my pak budeme muset vybudovat jaksi zase trasu asi odsaď semhlec, což bude sranda, protože my budeme muset pak vymyslet trasu odsaď semhlec. Tady teoreticky můžete mít jedno nádraží. Problém s jedním nádražím je, že vy nemůžete, nebo já jsem nepochopil, jak udělat jakoby více kolejný nádraží, jo? Že by tady byla ještě jedna kolej, druhá kolej, třetí kolej. V podstatě, protože když postavíte druhý nádraží vedle toho, tak je to další nádraží, samostatný. Není to v rámci toho jednoho nádraží. Myslím, že vylepšení tam žádný na to není. Tady je nástupiště, jo, tady můžete vylepšovat jakoby tohle za osobní nádraží. Ty lidi budou rychleji nastupovat a pokryje to víc políček. To znamená, my kdybychom to teďka tady sem dali, tak nám to umožní, i těm lidem, jo, nastupovat. Protože teďka, jo, zabírá to až tenhle barák, když na to klikneme,
to nevidíme, no to tady není asi, jo tady to, ale tak to zabírá jenom pocať. Takže i tyhle si lidi budou moct chodit na nádraží, což je taký, dobře. Máme na to? Potřebujeme to? Asi jo, budeme potřebovat ale ještě jeden vagónek. To teďka si úplně necháme, máme tady i ten nástupiště. Nemá to žádný tady píšou, že to nemá žádný konkrétní přínos, ale má, jako prostě to zvětšuje to nádraží, že jo. Zase o kousek. O políčko, no, o pár políček. Bistro, nákladní nádraží je důležitý a to právě stojí pak tyhle ty lepší prkna. Takže my je budeme muset asi primárně teďka. Je tam pár bugů, jsem si všiml. Tratě mizej, i když jsou jakoby tam, tak mizej. No, ne, nic, jdeme pro boha, jdeme hrát. Zase kecám tady. Postavíme nádraží. 5 políček bude stačit. My ho můžeme pak kdykoliv rozšířit. A my uděláme to. Víte, co my uděláme? Že odsaď povede takhle další trať. Povede sem hlc. A koupíme další vlak, ten bude jezdit sem a sem a budeme jezdit takhle mezi těmahle. Můžeme to navázat? Můžeme to navázat úplně v klidu. Tak. Úplně bezpečně. 97. Krása. Tak, teď budeme potřebovat návěstidla. S návěstidlem je sranda, já co jsem pochopil, tak jsem je nepochopil. O vlaky se nezajímám, takže v reálu úplně nevím, jak fungují samozřejmě. Je to nějaký je to prostě signalizace, jo, která dává informace tomu vlaku nebo strojvůdci, co se asi děje, úplně nevím jakoby přesně jaký informace, na jakém principu to funguje, ale v téhle hře mi přijde, že to funguje tak, že na té trati musíte mít prostě dvě ty návěsidla. Na každém konci jedno. Teďka, jo, ta zelená šipka znamená, že kdyby jel takhle vlak, tak ten vlak může jet, má prostě zelenou. Teďka vidíte, že kdyby tady jel vlak, tak má červenou směrem na to nádraží. Takže by si tady zastavil, stál by. To samý vlak, kdyby jel odsaď, tak by stál. A my se podíváme, já to trošku urychlím. Podíváme se. To funguje, to by mělo fungovat takhle. Je v pohodě. Horší to bude tady, protože tady si budu muset koupit v rychlosti vlak. Ale to zapauzujeme. Koupíme si portra, musíme portra, nemáme nic jiného. A on se teda přesuneme sem. Je super, že se s tím dá hejbat, ale tak to je vlastně v součástí jakýhokoliv tycoonu, nebo vždycky bylo. Jinak tohle jsem pochopil, že to je v podstatě jakoby na políčka. Tohle to má 4 políčka to nádraží, takže bychom teoreticky měli být schopni mít takhle dlouhý ten vláček. Což je 4x7, 28 prken, bychom měli být schopni převést. Abych teoreticky mohl zvětšit to nádraží. Jako proč ne, že jo, můžem to zvětšit. Takhle. A můžeme koupit další. Už asi moc. Nejdou prodávat vagóny, což mě trošku. Jako, můžete jenom přesun, jo? Můžeme jenom jako dát do soupravy a zase odstranit ze soupravy, ale nemůžu je prodat, nebo jsem nepochopil jak. Což je trošku blbé, upřímně. Dobře, máme tady vláček. No a já budu muset teda počkat, až tenhle ten vláček přejede. Tak, a my si to zapauzujeme, já mu dám trasu, dáme trasa. Trasa do Zábřehu a trasa do Zábřehu. Aha, tady Zábřeh, aha, my jsme.
Dobře, to je jedno. A dáme start. On nebude chtít jet. Protože tady je jiný vlak, ale abychom tady nestavěli nějaký pitomý návěstidla, tak mu dáme ignoruj návěstidlo a on pojede tak jako tak. Protože tady nepotřebuji návěstidla, tady nic jiného víceméně jezdit už nebude. Jo. Možná tady koupím ještě nějaký vlaky, uvidíme, ale necháme to takhle. Jo, a teďka vlastně on tam najede. Já tohle budu muset poslat pak zpátky sem, protože ono tady není ani moc uhlí, dřeva, ono se tady nějak netvoří ani to dřevo dostatečně rychle, takže ono to stačí víceméně. Tak, jo, on tam zajede a tenhle má červenou, to znamená, tenhle vlak nemůže pokračovat dál, tady má červenou, zastaví se zde. Tenhle vlak jede dál a má zelenou na téhle koleji, takže naložíme, tady uděláme to nádraží nákladní, až budeme mít teda ty prkna, tam postavíme. Že to trvá dlouho ten náklad a zdrží to tenhle vlak zase, takže aby to bylo co nejrychlejc. Jasně, a ten se rozjede a jede po téhle koleji. Tak, myslím, že asi pokochat, že takhle. Jo, my to musíme nechat zapnutý, a nevadí, můžeme si pokochat takhle. Jo, tenhle vlak dostane zelenou, za chvilku až projede tím návěstidlem a může jet. Ráda, jednoduché. A tenhle vláček nám jede s nákladem prken. No, než se rozjede. A jako lesíkem tady. Je super. Čekej, kde seš tady? Je na to zkratka? To není zkratka klávesová? Si až srandu. Proč na to není klávesová zkratka? Dobrý. Ale jako vypadá to pěkně tohle. Vypadá to skoro jak nějaký Eurotrain Simulator. Zahrál bych si. Ty tratě stavět, že jo, samozřejmě s co nejmenším počtem zatáček, protože čím víc zatáček tam máte, tím víc častěji se ten vlak zpomaluje a musí zase zrychlovat a u těch z těch starších lokomotiv to trvalo prostě, jo, takže on teďka vyjíždí do zatáčky. Ještě by tady mohla být vždycky zobrazená rychlost. Tady 74, to je ono? Jo, to je ono. A nespomaluje v téhle zatáčce. Ona asi záleží jak ostrou, i když ostřejší asi ani být nemůže. By měl začít zpomalovat. Už vyjíždí na nádraží. Až tady. OK, takže do té zatáčky ani nespomalil. To je fajn, to je dobrý vědět. No, vyložíme prkna a přemění se nám 3 prkna na jedno tohle z toho. A už to tady získáváme, už tady vlevo dole. Dodávka klád, quest, ještě 7, super. Tak, my začneme, a trvá to zase dlouho strašně, že jo, takže... Nebo on to má vyložený, ale tady se to furt vyrábí, tady je 29 na nádraží uložených. A postupně se vyrábějí, postupně se přehazují z nádraží do té výrobny. Super, tak... Hele, plnej, jo, on jak bude čekat občas, tak se to naplní, teďka nebo tím jedním... Zdržením to tam se to tam naplní. To je paráda. Tak, další projekt by mohl být zde tedy. A mohli bychom to udělat takhle. Jo, a to nám tam bude házet jak klády, tak uhlí. No, my to tady uděláme trošku asi, teďka budeme muset udělat tak, že kdybychom tady potřebujeme dva vlaky, jeden vlak na, no, nepotřebujeme dva vlaky teoreticky, stačí nám jeden vlak s několika vagóny, že jo. To je ten nápad, vidíte to, nám stačí jeden vlak s několika vagóny, já jsem chtěl udělat tohle, já jsem chtěl udělat to, že uděláme takhle jednu tráť. A pak uděláme druhou tráť, která bude se napojit tady a pojede paralelně takhle s tímhle a pak se zase napojí, budou tam návěstidla, že jo. A budou se střídat dva vlaky, což je... zbytečný na takhle krátkém úseku. Takže my to uděláme tak, že pojede jeden vlak.
Že poje jeden vlak a bude mít víc vagónů. A, splnili jsme quest, vyzvedem si odměnu, 100 peněz, paráda, máme další, 200 dřeva. Takže to je dřevo, ok, budeme tomu říkat dřevo. Do jakékoliv nástrojárny, to jsme teďka dovezli, to tam můžeš taky započítat, ne, Joudo, ty s vtipným vousem tady. Ani neplno. Dobře, já si prodloužím ještě teda to... kde to je, tady. Tak, možná ještě bychom prodloužili. Příliš velké nádraží, takže 6 políček jenom. OK. OK, OK. Přemýšlím. Já přemýšlím nad tím depem. Nad Johnny Depem, ale nad depem na... To byl strašně vtipný vtip. Nad depem, nad tímhle depem. Jo, vidíte to? A já jsem ještě zapomněl totiž hlavně na jednu věc. On sem poveze, já jsem blbý totiž. To je les, to není, já už myslím na pilu, ty vole, to není pila, to je les. Já to budu muset zavíst do pily, že jo? Já to budu muset... Tyhle, kde máme nějakou? Tady máme pilu až. To znamená, že já tam stejně budu muset udělat dvě trati. Protože z toho lesa ten vlak prostě musí jít do té pily, že jo? A až z té pily bude muset jít sem. Aha. Teď je otázka. Jestli to budeme vozit? Semhlec. Budeme to vozit semhlec? Já myslím, že je dobrý tam mít aspoň, že tam dobrý mít dva lesy na to, na tu pilu. Jako mohli bychom, no. Mohli bychom teoreticky s tím, že návěstidlo bychom přesunuli a tady bychom to ještě prodloužili. OK. Což znamená, ale že teda původní plán bude muset... to je nějaké divné. Proč? Proč? Strašně zpomalí ten vlak, to nechci. Aha. Čím se to? Tady, Erkem. Tak, tak. Tak. Ne. Tohle je strašně totiž ekonomicky výhodné. Výhodnější než to postavit, že jo? Kolem toho, samozřejmě. Ach jo. Tak. A tady to takhle navážeme. Tyva, už to začíná připomínat šílenosti z jiný her. Návěstidlo přesuneme semhle a semhle. Tak. To by teoreticky mohlo být. To znamená, že budeme mít dva vlaky. To znamená, že teďka budeme muset nějak vymyslet to depo, ale depo je jednoduchý. Depo můžeme postavit víceméně kamkoliv. Otázka je, jestli ho postavit sem, anebo sem. Tady vlastně to povede... Jestli ze zábřehu povede nějaký nádraží někam, maximálně do Zlína nebo do Litvínova, to povede nějakým tunelem nebo mostem třeba. Asi jedno. Postavíme depo. Já můžu postavit tady, že jo. Nebo použít tohle depo, můžu z toho výst koleje nějak, překřížit to, aby to vedlo sem, ale já si myslím, že bude levnější postavit depo, než stavět koleje.
Jo, my to nemůžeme postavit. Oh, já to nemůžu Takže zde no. Stavíme to zde asi. Že tady by měla vést pak trať nádraží do nádraží sem. Když tady postavím nádraží a bude součástí toho ten les. Jo, protože tady mi to hodí jednu kládu za čas X. Když tady postavím druhý nádraží, bude mi to házet druhou kládu i do toho druhého nádraží za stejný čas, jako to hází sem. Nebo ten čas bude vydělen dvouma, protože jsou tam dvě nádraží. Jo, řekněme, že zase za jednu vteřinu mi to hodí jednu kládu sem. Když postavím sem nádraží, bude to házet na obě za jednu vteřinu? Nebo za dvě vteřiny? A nebo to tam nebude házet vůbec, protože už je to zabraný tímhle nádržím. Otázky! Máme to třeba sem, proč ne? Otázky na jejich odpověď nalezneme na nějaké Wikipedii určitě. Navěstidlo. Já bych to teoreticky asi mohl postavit zde, ale já si tam nechám místo, protože na jednu z těch stran budu prodlužovat nádraží, až nevím úplně na kterou. Když to necháme takhle bejt. Tady depo 3 u města Zlín. Dáme vozidlo, dáme portra. Hele, já už tady můžu dát Boldvina. Alika Boldvina tady můžeme dát. Co kdybychom koupili Boldvina? Bude rychlý. Aby se hodil i sem. Dáme Boldvina. Investujeme. Tak, Boldvin koupen. A vagónky na klády teda. Máme tady šestkový nádraží, takže jich tam budeme pořídit opravdu hodně. Jediná věc, která se mi tady nelíbí, tohle posouvátko je fajn tady. Ale když to okno defaultně se objevuje na pravý straně obrazovky, já to nemám jak posunout, jo? Já musím posunout, rozšířit. Kdyby tohle to posouvátko bylo na levý straně, anebo na obou, tak to tady můžu chňapnout a rozšířit. Jenom takový detail, jestli na to kouká někdo, kdo má nějaký. A nebo až se to objevuje na levý straně a může to rozšířovat doprava. Ale jako udělat posouvátko na pravý straně a přičemž ty okna se defaultně objevují na pravý straně, u okraje obrazovky je trošku nepraktický. Tak jestli na to někdo kouká, kdo může posouvátka posunout na stranu, kde budou dávat smysl, tak prosím pěkně, děkuji. No, nemůžeme zase přehánět, protože se nám to nevleze sem na nádraží, že jo? Bychom ho mohli rozšířit. Rozšíříme ho? Já ho rozšířím. Proč ho nerozšířit, že jo? Proč ne? Dobře. Tak. V tom případě můžu dát ještě jeden. Kolik je tady? Délka 0,67. To už je moc. Necháme to takhle. Tak. Trasa. Semhlec. A pak pojedeš Semhlec. Je ti to jasný? Tak. Vyraž. Dobrý, jede 49. Obávám se, že to nestihne tvořit tolik těch klád na takový vlak. Jsme udělali moc dobrý vlak, moc velký. Tady. Kde máme tady vláček? Tady máme vláček. Ten taky nevyužívá plně svou kapacitu. Ale to se určitě zlepší kvůli tomuhle teďka. Takže my tady budeme muset posílit. Dáme ještě jeden vagón. No, dáme. Nedáme. Jak ho tam dáme, když nemáme depo tady na té trati? Že jo? My bychom museli pak zase nějak spojit takhle. To bychom museli udělat nějak tak, že to tady takhle jako uděláme. No to budou prasárny strašný. To budou strašný prasárny. Já už to vidím normálně. Bude hrozný.
Tady máme lidi, ale nejvíc lidí v Hodoníně. Mimochodem teoreticky mohli přidat vagónek. Trošku to zrychlíme. Hele, už to jede. Schválně, teď chci vidět teda ty moje slavné návěstidla, jak budou fungovat. Teoreticky by to mělo fungovat. Není důvod, proč by to nemělo fungovat. Ale to zase tak složitý není, jo. Dobrý, jasně, může jet. Tady musíme udělat to nákladní. A 80 to stojí, sakra. Drahý. Trvá dlouho strašně tohle. Zdržuje. Jeď, kamaráde. Čas jsou peníze. A výborně. Tomuhle to aspoň přidá trošku čas, nebo se zdrží, aby tady se stihlo vyrobit dostatek, nebo vytvořit dostatek klád, který on pak bude moc brát, protože nejezdí úplně naplněný. Tak. Tenhle by měl projet a tenhle by měl dostat červenou, výborně. No, my brzy nakoupíme další soupravu, a to na uhlí. I když na uhlí asi teďka úplně nepotřebujeme, protože musíme investovat hodně do toho dřeva, do těch klád a tak dále. Takže, prosím pěkně, my uděláme další. Uděláme takový svoz tady. Uděláme zřejmě. Tyhle, kde je to nejlepší? Tady máme les a tady máme les. Máme tři nevyužitý lesy, což je docela málo teda upřímně. A máme pilu tady, ta je zabitá, a tady, ta už je trošku přeplněná, si myslím. Jako dají se tam udělat další ty, jako takhle, že jo, napojit se to dá, to je jako v pohodě. Ale myslím si, že to je zbytečný asi. Takže teoreticky z tohohle lesa bychom to museli vést do téhle pily, z tohohle lesa do téhle pily, z tohohle lesa do téhle pily. A z téhle pily to vést semlec všechno. Jop. A uděláme to tak, že to uděláme nádraží takhle. Protože já to chci vést všechno z jedné strany. Můžu to vést z různých stran, ale pro jednodušší stavbu kolejí to uděláme asi z jedné strany. Takže normálně takhle uděláme nádražíčko. A teoreticky uděláme teda prvé nádražíčka u těch lesů, ať se tam začne tvořit ten. My můžeme udělat i nádražíčko tady, takhle, protože to zabere i ten uhelný důl a to uhlí rovnou posílat sem, hle. Super. Nemůžu to. Je to velmi taký matoucí, že ta tečka se vytvoří jako mezi těma čtverečkama, ale to nádraží jako takový se tvoří na čtverečku, že jo. Ne, uděláme to takhle. Ale to je to stejný úplně. Šestimístný, dobrý. Tak, to je jedno nádražíčko. A my vlastně povedeme na koleje tudy mám. A pak uděláme nádraží tady, povedeme koleje takhle paralelně a tady uděláme takhle nádraží. A tady až zase se to bude spojovat podobně jako tady. Jo. To samý pak odsud pojede takhle kolej a bude napojí se tady a odsud to všechno pojede tady bude takhle nádraží a pojede to sem a vlastně to pojede taky tam. Dobře, musíme ještě počítat taky s tím, že jakmile tohle to vylepšíme, tak nám to odemkne nový suroviny. Jo? Na mapě se objeví, v téhle hře není jenom dřevo a není jenom uhlí a nejsou jenom lidi.
se vám pak odemkne pošta a pak slévárny a budete těžit nějaký kov a tak dále. Takže to bude taky ještě zajímavý. Za 300 musím za 10 let z lesa u města Hlučín, což je tady. 4 lesy mám. Aha. 4-1. Ou. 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 Dobře, dobře, dobře. Tady určitě tak jako jo. Tak já to tedy beru, šéfe, ale nemáme prachy žádný. Dlouhý jsem. Nemáme žádný prašule. No, nejvíc se vydělává na lidech, že jo, takhle z počátku. No, na ničem jiném vlastně nevyděláváte, protože tohle se tvoří jenom tyhle. Já vydělávám na lidech jenom. OK, já budu muset taky trošku rozšířit síť osobní přepravy. Já jsem na to krapet pozapomněl. Takže to není dobrý. To není dobrý, budeme muset našetřit peníze, ještě než postavíme tady tenhle náš obrovský projekt na ty klády, na to dřevo a na tohle. My budeme muset začít trošku převážet lidi. No já to vidím na to, že bychom mohli, kolik to stojí, ono to stojí asi hodně, já na to nebudu mít prachy, co? A vylepšení, to je 100 osobní nádraží. Ono nám to totiž zvedne, ty lidi tam budou chodit. Víc. No, já bych teoreticky mohl jenom přidat nějakou tu mašinku. Hele, zajď do depa. Nakoupíme ti ještě vagónek. Z toho hodonína se to bude hodit. Trošku bych to mohl taky zrychlit, že jo? Tak, vagóny, pulmena tam dáme, anebo tam dáme kouč. Dáme tam kouč, vleze se tam kouč. Máme 4, kouč se tam vleze. V pohodě, dobře. Počkej, máme nějaký trojkový? Nemáme. Dobře, dáme tam kouč. Ono taky asi zpomalí, že jo, tu rychlost toho vlaku možná, protože je těžší ten vagón. Tak. A když mi se tohle se mi nelíbí. Takhle se mi to líbí. Start. Jeď, trasu máš stále stejnou. Jeď, dobře. Super. Tak. Vyhoď lidi. Jo, nabral to skoro všechno. Paráda, no nic, zalejte se. My budeme pro dnešek končit. Je to až. A mašinky jsou fajn, mašinky jsou dobrý. Trošku, nevím. Ještě přemýšlím na tom tady vylepšování. A ono to asi stačí takhle zjednodušeně, jakoby. Že vlastně tady všichni ti cestující z Hodonína vystoupí. Já mám trasu Hodonín, Žár, Turnov. A v běžném životě ne všichni lidi odsaď pojedou jenom sem. Někteří budou chtít jet i sem, jo? A jde o to, že všichni lidi, kteří prostě nastoupí tady, tak vystoupí tady. A zase všichni, co nastoupí tady, vystoupí tady. Všichni, co nastoupí tady, vystoupí pak tady, protože tady se s tou zpáteční cestou nezastavuje. To bych tam musel manuálně přidat. Je škoda, že třeba to neudělá jako pro větší realističnost a možná i jako že by to bylo složitější v tom smyslu lehce, že prostě tady, když nastoupí 42 lidí do toho našeho vláčku, že tady vystoupí třeba 30 lidí a těch 12 pojede dál. Uvidíme. Každopádně, to je pro dnešek všechno. Já budu muset šetřit penízky a budu muset postavit nějaký civilní nádraží, protože tohle jsem úplně nevychytal. Vlastně ono z těch
z tohohle vlastně nic, tady jsem investoval těžký prachy, ale nevydělávám žádnou tuhle tu měnu, takže to je docela blbé, ale tady snad brzo, tady za ten quest dostanu stovku, no stovka není moc, ale aspoň něco, to nám umožní pořídit snad nějaký nádraží další z Litvínova a Žatce. Tyba, jak to tady udělám, tady, protože tady budu chtít stavět ty krásy, to bude zajímavý. No nic, to vyřešíme někdy příště, proboha. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Mašinky a my se jako vždy uvidíme někdy příště. Tak čau.